Strana 9, cvičení 6c. Přečteme si zadání: Narýsujte a popište libovolný úhel KLM, tak to si myslím, že zvládnete sami. Takže nejdříve vy sami přerušte si video a potom si to ještě jednou ukážeme společně. Přerušte to video. Tak, fajn, pustili jste si opět video. No a my si ukážeme, jak jste to mohli řešit. Takže náčrtek. Narýsujte libovolný, to znamená, že může být ostrý ten úhel, že může být pravý a že může být klidně i tupý. No, tenhle ten moc tupej není. Je to náčrtek, víc tupý. Takhle. A nebo klidně jste mohli narýsovat přímý úhel. Ale správně pojmenovat. Vrchol bodě L. Takže tady je vrchol, tady je vrchol, tady je vrchol. No a i u přímého úhlu je vrchol. No a teďka polopřímka LK, tak, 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 to je jedno rameno a polopřímka LM, to je druhé rameno. Tak. No a teďka označíme úhel. Takhle, pozor, tenhle ten by měl speciální pravý, tupý a ještě přímý. Tak, co jste si vybrali? Něco jste si vybrali, dobře. Tak, a já konstrukce, a já si vyberu třeba ten tupý úhel. Tak, vezmu si pravítko, jedna polopřímka, a teďka by to bylo hodně tupé, takhle, druhá polopřímka, pravítko dáme pryč, tak a teďka pojmenujeme L, K, M, no, no a obloučkem označíme úhel, no a zap, zápis narýsovali jsme úhel K, L, M. Máte to tak? Bezvadný. A vy jste si vybrali kterýkoliv jiný úhel, takže jsme si teďka zopakovali všechny úhly, které doteďka dokážeme narýsovat.